No jasně, tady je takový zase k tomu, jako tady je k tomu poznámka, že na jednu stranu se tady říká, jak ten systém je špatný a chorý, a tady paní říká, že její děti se do 7. třídy těšily do školy, chodili tam rády, že ne všechny děti jako to tam nenávidějí, nebo a že je jaksi zpochybněno to, že by někdo, nějaký člověk mohl vymyslet systém, který by byl pro všechny univerzálně dobrý. A takhle to myslíte, jo. No, já s váma souhlasím. Protože možná, že tady teďka je docela dobrý, co mi včera říkala Jitka Mikulášková ve Znojmě. Jitka Mikulášková žije ve Znojmě mnoho let a snažila se tam pořád provokovat nějaké aktivity. A pořád měla dojem, že lidé to jako nechápou. Nebo že to nechtějí, ty lidi. A že ona musí jako nějak s tím bojovat. A že musí něco vybudit v těch lidech, nějaký zájem. A měla dojem, že naráží na překážky. A včera mi říkala, já jsem prostě zjistila, že opravdu to celé vytvářím já. Všechny ty překážky, všechny ty věci okolo, já když jsem to v sobě zpracovala, tak to zmizelo. Už to není. Už to není. Co se totiž týká té představy, znáte to video Přeměna leoparda diabola ve spirita? Viděli jste to? To je takový příběh, není to dlouhý, nebojte. Je to docela zajímavý. Jakási vědkyně promlouvá v tom filmu, že se seznámila s nějakou dívkou, která se jmenuje Anna, a ta dívka tvrdí, že komunikuje se zvířaty způsobem, který 12 let studovala v Africe. Že si posílá se zvířaty navzájem nějaké mentální obrazy a prostě s nimi rozmlouvá. A ta paní vědkyně říká, viděla jsem Anu, viděla jsem jí, jak komunikuje s těmi zvířaty, ale pořád mi chyběl nějaký důkaz, opravdový takový důkaz vědecký, že ona opravdu něco je schopná komunikovat. A pak nastala situace, kdy nějaký známý té vědkyně, který se jmenuje Jürgen, měl útulek pro šelmy vyřazené ze zoologických zahrad. A měl takový útulek, kde má lvy a tygry a takovýhle tvory. A vy tam vidíte v tom filmu, jak ten Jürgen v kraťasech, v krátkých rukávech, chodí mezi těmi šelmami, tam se mazlí s těma lvama, s těma tygrama. Vypadá to docela jako, až jako neuvěřitelně. A tenhle ten Jürgen tam dostal leoparda, který se jmenoval Ďábel, Diabolo. A jmenoval se tak proto, byl to černý leopard, vypadal jako ďábel a byl zlý. Byl velice zlý ten leopard. V podstatě on byl zlý taky proto, že byl týraný v té zoologické zahradě lidmi, ale zase oni ho týrali proto, protože byl zlý. Tak ho týrali a dali mu jméno ďábel. A tenhle ten přijde k němu do toho útulku. A Jürgen si nejdřív myslí, že ho zmákne, tak jak je zvyklý zmáknout ty šelmy, tak nastoupí na toho leoparda a ten leopard ho pokousal tak, že Jürgen byl týden v nemocnici. A pak ten leopard po dobu 6 měsíců v tom svém výběhu neopustil to takzvané noční místo, to místo spánku. On z něj vůbec nevycházel, 6 měsíců. A jediné, co dělal, bylo, že když se někdo přiblížil tomu jeho výběhu, k tomu plotu, tak on vrčel, velice vztekle vrčel na toho člověka, ale nezměnil pozici. Pouze z toho místa temně, hluboce vrčel. To všechno tam vidíte v tom filmu, jo, ty situace. No a takže oni zavolají tu Anu, která údajně komunikuje s těmi zvířaty, no tak teďka uvidíme, co ta Anna dokáže. A přijde taková dívka, Anna, zaklekne tam až k tomu plotu, až k té ohradě a světe div se, leopard poprvé nevrčí. On tu Anu prostě pustí až k tomu plotu a pozorně se na ní dívá. A ona se dívá na něj a pak se tak jako otočí na ty lidi a říká, leopard, se kterým jsem byla povolána komunikovat, sděluje, že je šokován z nového prostředí, ve kterém se ocitl, je zcela ochromen a v minulém prostředí, ve kterém existoval, nabyl velké nedůvěry k lidem. Skončí první jako fráze, ona se na něj znova zadívá a řekne, leopard projevuje nespokojenost se svým jménem Ďábel. Připadá mu příliš temné. Žádá o změnu jména. Zahledí se na leoparda,
a řekne, leopard žádá být uznán jako ta velkolepá bytost, kterou ve skutečnosti je, a žádá, aby na něj nebyly kladeny žádné nároky a žádné podmínky, které mu znemožňují projevit svůj potenciál. Pak se na něj znovu zahledí a řekne, leopard projevuje hluboký zájem o nějaké dva mladé leopardy, kteří s ním byli v té původní zoologické zahradě. Je to zájem ve smyslu hluboké účasti a starosti. A na to ten Jürgen řekne, tohle to mě teda zlomilo, že do té doby to, co říkala, takový ty keci, to může říkat každý. Může přijít a říkat, a jele leopard, to takhle můžeme mlžit všichni. Ale to, že on opravdu tam měl dva mladé leopardy v té bývalé zoo, to ta Anna nemohla vědět. To se opravdu od něj dozvěděla, že to byla pravda, tak to bylo. A ten Jürgen to věděl. A Jürgen řekl, od této chvíle jsem jí prostě uvěřil, že ona opravdu s ním komunikuje a že on jí opravdu předal tu informaci o těch mladých leopardech. A ona, ta Anna řekne, leopard poprvé projevil svoji přirozenou zvědavost o své okolí, která byla do této chvíle potlačena velkým tlakem, podmínkami a nároky, které na něj byly kladeny. Anna odejde a Jürgen vypráví, zůstal jsem tam sám s tím leopardem. On tam byl prostě sám, já tam byl taky sám, tak jsem si říkal, tak co? Tak mu to prostě řeknu o těch dvou mladých leopardech. Tak mu budu vyprávět, co s nima je. A prostě mu tam vypráví o těch mladých leopardech. A leopard pozorně poslouchá. A Jürgen se nezdrží a řekne mu, pane bože, ty seš nádherný. A v tu chvíli ten leopard udělal. A ten Jürgen říká, leopard to potom udělal 19krát. Během mé řeči 19krát udělal. A Jürgen tomu leopardovi sdělí, že mu mění jméno, že mu dává jméno Spirit, duch. A ten leopard poté poprvé vyleze z toho svého úkrytu a začne se pohybovat volně po tom výběhu. A přijde znovu Anna, komunikuje s leopardem a říká, leopard byl zasažen, přímo mi poslal obraz svého naprostého zastavení v úžasu nad tím oceněním, které se mu dostalo poprvé v životě. A jeho wow bylo poděkování. A každé jeho další wow bylo poděkování za to oceňování. No a pak tam ten Jürgen jenom říká, dva různí leopardi. Měli jsme tady vzteklého, nenávistného, nebezpečného, nevrlého leoparda, máme tady důstojného, nádherného, veselého, vznešeného tvora. A já to říkám proto, protože se dotýká toho všeho, o čem tady jakoby mluvíme. Týká se to našeho způsobu, jak tvoříme realitu. A týká se to našeho způsobu, kterým blokujeme ostatní lidi. Pakliže blokujeme ostatní lidi a zaklínáme je do určité své představy, že je někdo nějaký, nedostatečný, špatný, nedokonalý, útočný, zlej, tak my mu nedovolujeme, aby se změnil. My ho vlastně v tom držíme jako mágové, jako kouzelníci. A my jsme ohromní kouzelníci, kteří vibračně vytvářejí prostor okolo sebe. A ten příběh s leopardem nás učí to, abychom otevřeli v sobě prostor pro ostatní lidi. Já se vždycky ptám na jednoduchou otázku. Dovedete připustit, že vaše matka je nekonečný potenciál? Dovedete připustit, že váš otec představuje nekonečný potenciál? Dovedete připustit, že váš bratr nebo sestra jsou nekonečný potenciál? A dovedete sami sobě vůbec připustit, že vy sami jste nekonečný potenciál a tam je klíč? A když dovolíme svému otci, aby byl nekonečným potenciálem, tak se náhle otec změní. Já mám kamarádku, kde se to stalo. Já jsem právě sledoval příběh s leopardem a pak jsem si povídal s kamarádkou Helenou, 50letou Helenou. Tak jako kecáme, kecáme. A ona něco řekla o svojí mámě. A já říkám, jak,
s maminkou jako se vídáte, jo? A ona, no moc ne. A já říkám, no ale obejmeš někdy maminku, ne? A ta Helena řekla, ne, to nejde. Já říkám, co nejde? Obejmout maminku, to jako nejde? Ona, ne, ty nechápeš, v čem já jsem vyrostla. Moje máma mi řekla, že mě nechtěla. Ona měla ráda jenom bráchu. Mě to řekla, že mě nechtěla. Mě máma nikdy neobjala, já jsem nikdy neobjala svoji mámu. A já jí říkám, no takže je nejvyšší čas, Heleno. Je ti 50 let, mámě bude přes 70, ona ti třeba umře za chvíli a ty ani nikdy neobejmeš, ty neobejmeš svoji mámu za celý život. Ty, která studuješ šamanský nauky, nedokážeš obejmout svoji mámu. A ona mi řekla, Jardo, ty nevíš, co po mně chceš? Já přece nemůžu obejmat svoji mámu. Ty neznáš moji mámu, ty neznáš tu situaci. Já říkám, ty budeš, Heleno, a obejmeš svoji mámu. Ona mi říká, ty jsi se zbláznil. To já nemůžu nikdy udělat. A pak jsme se takhle loučili, ona odcházela a já jsem za ní volal, budeš a obejmeš mámu. A ona mi potom potkala asi za měsíc a říkala, jako by si mě zaklel, to bylo prostě šílený. Já jsem to pořád slyšela, ty slova. Tak se rozjela vlakem za mámou, že máma bydlí dál, že? Tak ta Helena používá vlak, tak tam přijela vlakem a teďka během toho setkání přemýšlela, kdyby jako objala tu mámu. Jak by to jako udělala? Aby to jako bylo takový nenápadný, jo? V jednu chvíli máma klopítla a ta Helena udělala, mami, já ti pomůžu. A ta máma, co to děláš, počkej? A úplně ji odstrčila, podmrštila ji. A teď ta Helena si vymyslela, že mámu obejme, až se budou loučit na nádraží. Těsně předtím, než nastoupí do vlaku, vymyslela Helena, ona je jinak matematička, jo? Vymyslela, že obejme mámu, naskočí do vlaku, no prostě hotovo. A ta máma tam, ať se dělá, co chce. A ona ji ujede tím vlakem. A teď si představte, jak pracuje synchronicita. Vlak měl 40 minut zpoždění. A Helena se smažila s mámou na nádraží, až konečně přijel ten vlak, Helena rychle objala mámu, skočila do vlaku, šla tam nahoru, stáhla to okýnko. A já říkám, no a co máma, co dělala máma? A ona, no máma, stála taková jako skoprnělá a pak začala tak jako poskakovat a volala ahoj, tak ahoj. A jak se ten vlak rozjížděl, tak ta máma tak jako poskakovala podél toho vlaku. A já jí říkám, a co Heleno, mění se máma? A ona řekla, no mění, no. Mě najednou zvoní telefon a mě volá máma. Ale mě máma nikdy nevolá. Ona volá jenom, když se něco děje. Jako nějaká věc. Tak ona to vzala a říkala, co se děje, mami? A máma řekla, nic, jenom je takovej hezký den, tak jsem tě chtěla slyšet. A ta Helena mi říká, hele, ta máma, jo, ona byla vždycky strašně negativní, ona mi vždycky říkala, tam tě něco přejede, tam nastydneš, tam na tebe není nikdo zvědavej, nikdo tam na tebe nečeká, nemysli si, že tě tam někdo obdivuje, za to zapomeň, taková ta máma. A já jí říkám, Heleno, ty se dočkáš okamžiku, kdy ta máma tobě řekne, Helenko, vidíš to příliš černě. A ta Helena mi řekla, já to vím, ale já to neunesu. Pro mě je to šílený, jak se mi tady mění máma. To je neuvěřitelné. A pak to probíhalo dál, já jsem odjel do Austrálie a Helena mi psala, jsem u mámy, byla jsem u mámy znovu na návštěvě, máma se mě pokusila obejmout. A já jsem psal, a co? A Helena napsala, utekla jsem. Utekla jsem, neunesla jsem to, že poprvé v životě vidím svoji mámu s tou rozevřenou náručí, jak ke mně jde. Já jsem prostě utekla. A já jsem psal, to nevadí, příště už se obejmete. A za 14 dní přišla SMSka, jsem u mámy a objímáme se. A pak jsem se vrátil z Austrálie a říkám, tak co Heleno, máma, mění se? Ona, no mění, prosím tě, ona chce chodit na vejlet, když ona nikdy nelezla z toho bytu, ta furt koukala jenom na televizi, ona nekouká na televizi, ona chce chodit ven, ona mi volá, kdy půjdeme na procházku. Ale co je ještě horšího, mně se mění brácha. Mně najednou, se mnou se baví můj brácha, který žije s tou mámou a když Helena přijížděla na návštěvu, tak ten brácha odjel vždycky, on tam nebyl. On se s ní nikdy nechtěl setkat. A ona mi říká, najednou mi volá brácha. Rozumíte? A to je to, co je, o to tady jde. Tady jde o to, že dokud vytváříme okolo sebe ten svět jakoby tvrdý, svět, který nás nechápe, nebo je nějak špatně vytvořen, a my
my ho chceme jako měnit, tak my nechápeme, že ho tvoříme furt. My ho musíme prostě opustit. Normálně ho opustit, protože je to přelud. Víte? Je to chiméra. To je přelud. Je to jako v pohádce. Je to zakletý svět. A my ho opouštíme. A protože ho opouštíme, tak jsme tady dneska spolu. Protože ho opouštíme. Trošku ještě nevíme jak. Trošku nevíme jak. Ale opouštíme ho, protože už nás to nebaví. Už nás to nebaví. A pomalinku hledáme a tvoříme něco jiného. Ale to jiný nevytvoříme tím, že zbouráme to starý. Rozumíte? Dokud budeme bourat to starý, tak vám můžu přísahat, že to budeme pořád jenom bourat. Do nekonečna. Do nekonečna. To se děje už 2000 let. Ty lidi se jmenovali Buddha a Sokrates a Ješua. Všecko to řekli. Dávno. Dávno to řekli. Líp než my. Přesně to řekli. Je to neuvěřitelné, jak přesně to řekli. A stejně se nic nestalo. Pořád ještě lidi chtěli bojovat. A teprve, když opustíme tu ideu boje a ideu toho, že něco je špatně, když se jí vzdáme, když se otočíme k tomu, jak se říká, jak říká Maigret, otočila se k tomu ledovci zády a věnovala svoje vědomí jenom těm květinám. A tím zastavila ten ledovec. Dokud s ním bojovala, tak ho jenom posilovala. Jak říká ta malá Anasta. Už to vidím. Já ti jenom dávám sílu. A otočí se zády a věnuje se jenom těm květinám a té louce. Udělá to nejjednodušší a nejnaivnější, co je možný. A ono to funguje. A to si myslím, že prostě funguje. Váška se dostala na tenký led, protože dostala do své hlavy vhled. Váška se dostala do tenkého ledu, protože od sebe přistoupila k světu. Váška se dostala na tenký led, protože dostala lehký vhled. A váška letí, tenký led. Váška se vydala na zem na výlet. Váška se vydala na zem na výlet. Tančili sloni, tančili sloni, let, na přezrok i loni. Mám volnou sobotu, vezu vášku na chobotu. Váška si osedlá slona, skočí do sedla. Teďka na něj do sedla. Do sedla. Každou svou myšlenkou tvoříme svět. Každou svou myšlenkou tvoříme svět. Každou svou myšlenkou tvoříme svět. A je to hned. Alíkovy kóty, to jsou alikvóty. Kde s tím vaším psem? Kde s tím alíkem? Vysílá kvóty, kvóvádys, kvóty.
pak to mají, Takže teď tudíž suma sumárum, kolik je vlastně hodin? Hodně? Kolik? 9. Ty vtipálku. Málem jsem mu naletěl na jeho 9. Je to jedno, kolik je hodin? No jak nám to je taky jedno. Je to někomu, vadí někomu, kolik je hodin? Věří někdo na to, že je tolik hodin? Tak jo. Tak co máte k tomu dál? Je tu někdo kromě učitelů? Někdo? Já, ano, tady. Manželky učitelů. Bylo vidět, že jste manželka učitele, paní jste vstala a přihlásila jste se. Jako jediná jste vstala. Mohla bych s tebou mluvit, Karle, dneska? Ano, prosím. A kdo vlastně tady ještě je? Tamhle se hlásíte? Vy blondětá osobo, kdo tam tak... Teď jste takhle zvedla v obě ruce. No jasně, ale to se vaše tělo hlásí, vy to jenom nevíte. Takže máte k tomu něco zajisté. Teď mě to vypadlo, je dobrý. Teď jsem to tu měl, no, vypadlo to. Takže to vypadlo. Je tu někdo, kdo tu vlastně ještě je? Tak jsou tady učitelé, manželky učitelů. Co? Co? Tam se hlásí někdo. Ano, ano, už to vidím. No, protože to poznají. No tak to zkuste. Jako se vám to nelíbilo, jo, to, co přišlo. Jinými slovy. Co? Ano, to je výborný, výborný. Tak jděte dál a zpochybněte i tohle. Všechno se dá zpochybnit i to, že se všechno dá zpochybnit. No a co teda? Jakoby ptáte se mě, jak to Indiáni vědí? Já to nevím, jak to vědí Indiáni. Vím to, jak to vím já? No protože to poznám, to poznáte. To poznáte, promluví hlas a sdělí vám něco, co vy nevíte a přesto tomu rozumíte.
Dosud jste to třeba neznala a on to řekne jasně. To jsou rozmanitý věci, které takhle můžou k vám přijít. Ale hlavně já jsem přestal vůbec jako řešit to, jestli to je, odkud to je, kam to je. Mě zajímá, co mě to přináší. Já se nezabývám tím, jestli ten kámen opravdu mluví, nebo ten strom opravdu mluví, nebo jestli vy opravdu mluvíte. Já prostě nějakým způsobem to beru tak, že to tak je, že jste teďka mluvila. Taky bych mohl mít pocit, že to je iluze. Vy jste by nějaký mistr vám vysvětlil, že jste nemluvila ani. Jo, ale tak to mě jako tolik nezajímá jako to, že jste něco řekla a já to jako sleduju, ale myslím si, že děje se jenom o to, že máte, jak bych to řekl, málo si věříte. Jo? Jste zvyklá vlastně si úplně nevěřit, protože, a teď by bylo 1000 důvodů, to je jedno proč. A prostě tak to je. Až si budete vy sama víc věřit, tak poznáte ten hlas. Nebudete nic pochybňovat, budete to vědět. A jde o to jenom zkoušet, promluvit tu se stromem, tu s kamenem, tu s řekou a zjišťovat, co říkají. Ono se to taky někdy dělá tak, třeba májové, když chtějí ověřit sílu vize, tak třeba 5 nebo 10 stařešinů se uchýlí do různých jeskyň, tam jsou, pak se sejdou a vyprávějí si svoje vize. A pouze ta vize, která je společná pro všechny, je ta pravá. Jo, protože ji měli všichni. A to znamená, že vy můžete opakovaně nějakým způsobem komunikovat a pokud opakovaně dostáváte tu odpověď, život funguje tak, že vám opakovaně stále sděluje tutéž odpověď, dokud ji nepochopíte. Jakmile ji pochopíte, on ji přestane vám dávat. Proto to řekla ta Jitka. Najednou to všechno zmizelo. Do té doby věřila tomu, že jsou nějaký nepřátelé její. Aramejsky slovo nepřítel znamená ten, kdo vypadl ze společného rytmu. To se mi líbí víc, než někdo, kdo je proti vám. Vypadl ze společného rytmu. Proto, když Ješua říká, milujte nepřátele své, tak aramejsky to znamená, uvádějte ty, kteří vypadli ze společného rytmu, zpátky do společného rytmu. Když si představíte celý tento vesmír jako rytmickou záležitost, což on je, tak si můžete představit, že jediný, o co tady jde, je vytvářet společný rytmus. A pak velice snadno pozorujete, kdo tvoří společný rytmus a kdo ne, kdo ho jako ruší. Prosím? No, teď jo.